lidi, já jsem Tommy a já vás vítám u dalšího videa. Z dnešního videa to bude jak si cheatnout Steam achievementy do Team Fortresska. Ano, je to trošku starý, ale proč to není udělat pro nějaký lidi? Zajdete si na jakýkoliv Google, či tak, Google Chrome a tak, najdete si tuhle stránku, která bude v popisu videa. Hnedka vám ji tam dám. Tak a tohle si jednoduše stáhnete. Po stažení po asi nějakých 5 sekundách můžete stránku zavřít, udělat si třeba Steam složku Achievement Cheat, tady toto krásně extrahujete do Steam Achievement a tohle se vám teda nainstaluje, tohle otevřete a otevřete si tady tohle, tu růžovou, ten růžový Steam. To teda otevřete, jak už to otevřete, tak tady se vám zobrazí taková menší položka, což je docela jako super. Máte tam, sáhli se mi přesně 16 her, máte to na Just Cause, Dotu, cokoliv, co by se tady mohli najít, ale my správně teďka chceme, máte to i na internet a tady můžete i na Team Fortress. Takže vy si kliknete na Team Fortress. Tak, chvilku to potrvá. Tak dvakrát na to kliknete. Takže, teďka dáte tady toto, což se vám otevře všechno. Jo. Super. Pozeránky na tom Steamu. OK, tak, tohle se vám všechno načte. Počkáte, než se vám tohle dostahuje. A pak to, tak je pozerám, kurvou. Tak jo. OK. To je pozerant. OK, jak se vám to tady dosahovalo, tak můžete dát store a máte to, dáte. OK. Nejlépe asi počkejte, než se vám to všechno tady toto načte a až pak zapněte Team Fortress. Jo, tak já to zatím střihnu a hnedka se k vám vrátím. Tak, mně už se to dosahovalo, takže všechno se mi už se mi všechno ukázalo, takže všechno, tady tyto achievementy už mám. Tak, jelikož, jak už toto budete mít, stačí zavřít oboje dvě položky, ale teďka si říkáte, na co achievementy? Stejně, jsou to jenom achievementy, budete mít jenom 100%, že? Ale jak je známo, tak vážně nekecám, mám tady 100%, mám 520 achievementů a teďka vám řeknu důvod, k čemu to je. Za achievementy se vám, za některé achievementy dostáváte zbraně a jelikož já mám všechny achievementy dohromady, tak dostanete nějakých 27 až 23. Teďka nevím, nebudu vám hlát, že ne, ale vážně je to for free, nic za to nedostanete, ban nemůžete dostat a jako jo, je to super. A máte 100%, můžete se chlubit, že se to dali během 4 minut, tady máte, vidíte, jsem to musel spustit. Tak a teďka už jenom stačí zapnout Team Fortress, vzít si všechny svoje zbraně, headky, helmy, všechno možné, co dostanete. Tak doufám, že jsem vám aspoň nějak pomohl na váš Team Fortress, kdo hraje. Tak já se s váma loučím a určitě u dalšího videa. Určitě nezapomeň dát like, koment, subs a určitě to sdílej na facebookových stránkách a tak. Já ti děkuju a zatím čau.